Dámy a pánové, naším dalším hostem je Michal Dvořák. Michal Dvořák, skupina Lucie, ale taky, jak se to jmenuje ten váš druhý projekt? Vivaldiano. Vivaldiano, ale taky kdysi dětský herec jsem koukal. To byl takový omyl, ano. No, to já měl taky takový omyl a zůstal mi, no. Na rozdíl ode mě vám to jde. Ne, ale vy jste byl jak malej, kolik vám bylo? Osmá, pátá, šestá třída, tak nějak. Pátá, no. Abychom mohli žalovat, že jsme byli vykořisťovaní, nebo co? V dnešní době, v Americe bych to udělal. Když jsem viděl tu smlouvu, co jsme tenkrát dostali, asi podobnou. Tak, no to byly 20 koruny, že jo, no. Vykořisťovačka klasická. A ještě nám zničili dětství, to bychom dneska mohli v Americe říct. Jsme byli utlačovaní jako děti. No a prosím vás, tak ta Lucie, to je zase nějak v pohybu, že jo? Vy budete mít ty koncerty, to proběhne normálně. Jo, do konce prázdnin. No a pak David Koller řekl, že už je jako grogy trošku, takže si odpočne. Dá se to i tak interpretovat. Tak, nebo že už jako je to asi. Tak já proto mám pochopení, ono to teda taky, ten muzikantský svět je komplikovaný, protože pokud člověk není solista, tak to je vždycky, že jo. Je to těžký, no. A párkrát jste měli už takový, jste se trošku rozpustili, pak jste se zase spustili. No já bych řekl, že to je za poslední 40 let, které teda budou až příští rok, že to párkrát bylo teda. No. Párkrát bylo. Ale vlastně to vždycky dobře dopadlo. No a tak letos se vlastně nic nemění a potom tak pak budete hrát bez Davida Kollera s někým jiným. Určitě skupina Lucie jede dál. Jo. My se snažíme samozřejmě. On se třeba po letech pak zase vrátí. Je to je možné. My máme to štěstí, že jsme zatím všichni naživu. To je velká výhra. Bez toho se hraje blbě. To jsem chtěl říct, protože spoustu kapel ve světě, to není to úplně ojedinělý, že odejde jeden ze členů. Ale když odejde na věky, tak už to nemá potom řešení. No, to nemá cenu vůbec o tom uvažovat, že by se vrátil. No. Dokud se ta skupina se nerozloží na anionty a kationty, tak ne, to máte pravdu. Naděje žije. Že? No, za prvé naděje žije, za druhý je to pořád ten původní, jaksi to původní seskupení, tak ty stouni, to je výstava nesmrtelnosti v podstatě, že jo? To je zázrak, ano. To je zázrak a já myslím, že v tom je nějaká chemie, to není možný. Tak má dobrý doktory určitě. To má, jo. No tak máme taky dobrý doktory, no ale tak to víte, zázraky se nedají dělat, že jo? A oni teda s tou životosprávou, to je úplný výsměch zdraví výživě, ty Rolling Stones. My jsme měli to štěstí, že jsme před nima hráli. No, když vy jste dělali na Strahově, jste hráli před nima, že jo? A můžu vám říct, že to je zážitek, jo. Už tenkrát vypadali, že jim je teda hodně víc než nám. Ano. Ale to teda, nepředpokládal jsem, že ještě uvidím ve svém pokročilém věku pořád ještě na pódiu. No, vemte si, že Jagger je stejně starý jako Miloš Zeman. Tak je tam jistý rozdíl, ano. Viditelný a umíte si představit Zemana, jak to hrná. Ale za to nemůže ani Zeman, ani Jagger. Souhlasím. To máte daný. Teď já čekám, co budu. No. Počkejte, a teď ten váš druhý projekt? Vivaldi, ano. To znamená Vivaldi, anno, jako latinsky roku. Jako rok. Vivaldi roku. Aha. A vždycky jakoby toho, který se ale, odehrává. No ale četl jsem o tom, že to je v kombinaci s nějakým obrazovým, jaksi, nebo s 3D doprovodem, nebo koncepcí. Čili je to trošku Laterna, ne? Přesně. To je tady. Ano, tady je tady, Laterna vlastně, Magica. No jo, to mi nenapadlo. Aha. No my jsme vlastně jako ten princip Laterny Magiky, protože já od začátku, co jsme vlastně dělali, co děláme muziku s kapelou, tak nás baví vždycky multimédia, ta scénografie a tak dále. Jo. To znamená, že k tomu máme nějak blízko. A mě to vlastně vždycky hrozně jako imponovalo, ta kombinace těch všech emocí, těch hereckých, hudebních, filmových a tak dále. A vlastně to je určitě to, co si myslím, že dneska buduje, že my jsme tu Laternu Magiku vlastně nakopli současnýma technologiema. A vlastně tu muziku jsme trošku jakoby
udělali současnější, současnýma výrazovými prostředkama, hudebníma i technologickýma. A především ta Laterna Magica, to si myslím, že to, co ve světě boduje, protože my jsme s tím objeli skoro celou zeměkouli. No taky to mělo svou jako slavu, která se tady nezopakovala v tom oboru v takový míře od roku 58 nebo 56. Je to pravda, no. Nikdy. Mimo jiné scenáristou na Laterně Magice byl Miloš Forman. Aha. Tady seděl. Ale musím říct, že to určitě boduje, protože v té, jak jste tady bavili o té chytré inteligenci a o těch technologiích, tak pořád ten měkký 3D jakoby zážitek z té Laterny Magiky je lidskému oku přirozenější než ty obrovské lepky a podobně. A máte tam propojení toho obrazu s tím děním na tom pódiu? Máme, no. Vlastně ten orchestr... To bylo tady, že jo? Že tady bylo plátno a tady oni hráli. No vlastně dneska je to o tom, že vy máte to tu transparentní neboli průhlednou přední projekci. Přední, ano, ano. A vlastně ten obraz se na ní zmotňuje a vy zatím jako herec, když jste nasvícený nebo muzikant, tak jste vidět a za váma je jako další plán. Ano, ano. A my vlastně děláme to, že vlastně se snažíme ty dva plány propojit, máme to v synchronu, ty dvě projekce a ty hudebníci jsou jakoby uprostřed toho vlastně obrazového 3D. No, předběru. Tak to je krásný. No, doufám, že... No, vy jste s tím sjezdili celý svět, ne? Sjezdili, pak nám to bohužel zatrh ten virus šílený. Jo. A za týden opět se snad otvírají brány světa, protože letíme do Mexika. Jo. Tak snad se to zase znova rozjede. No. Doufám, že nechcete zdrhnout přes Texas do Ameriky. Jako. Nepočítáme s tím. No ale tak, a prosím vás, tak jak vy na to koukáte, tak ten hudební vývoj taky prochází takovou zvláštní, takovým technologickým procesem. Teď vidíte třeba ta Taylor Swift, že? To je takový polobůh dneska. Je to až neskutečný. No. Že jo? Takový zvláštní. Já jsem někde čet, že multiplikační efekt v těch místech, kde je ten koncert, tak vydělává stejný peníze jako vlastně to show. Jo? No miliardu dolarů udělá to město. Vlastně hejbe ekonomikou těch států, kam přijede. No. Mně připadá úplně... Teďko zase sledovanost, že toho zápasu byla o to větší, že tam byla Taylor Swift. Určitě. Co si představil, kdybych s ní chodil, co by to bylo za život? Říkal, Taylor, kam dneska zase jdeme? Mě by to utrápilo. No ale prosím vás... To byste mohl být úplně stejný jezevec, jako jste teď. Ona by lítala po světě. Byste hrál pipu. Víte, co jsem hrozně rád... Já jsem hrozně rád, že jste se tu zastavil, no. To mě fakt těší, no. Hlavně, aby se vám paní vrátila. Takže... prosím vás, on ten hudební život vždycky klad hrozný nároky na životosprávu a všechno, jak je to dneska, tak dneska vy už si to trošku hlídáte s ohledem taky, že jste o něco starší než tenkrát. No jasně, tak já myslím, že říká se, že kdo si to nehlídá z těch rockerů slavných, no, už tady není, že jo? Že už tady není. No, je to samozřejmě společensky náročné povolání, ale nejsme jediný, že jo? Já myslím, že herci na tom nejsou vonislí. A stejně bych řekl, že ta Lucie byla taková dominantní skupina, která vlastně tady neměla adekvátní jako náhradu nebo formu podobnou ve své době. Tak v těch 90. Dneska se to poslouchá samozřejmě. Já doufám, že to samozřejmě je pravda. Ale těch následovníků, který fungují. Jo, ale to je jako ne, ale ten drive, i ty muziky, i ty texty a tak dále, to bylo něco tak specifického. A tak se to dobře hodilo k té době. Nás to strašně bavilo. No. Já musím říct, že ty 90. to je prostě něco, co je jako společenský fenomén. To nebylo jenom v muzice, že jo? No jistě. Lidi měli pocit, že všechno prostě najednou jde. Ano, všechno se může. Všichni se budou mít rádi. Dokonce si lidi pomáhali nezištně, což... Já se pamatuju, že největší převrat udělalo zjištění, že dluh není trestný čin. No. A lidi letěli do banky si půjčovat, jo? Ale je to pravda, bylo to euforie z té nesvobody do svobody. A Lucie byla vynikající výraz v té doby. Ale i ty texty a celý ten design hudební, to bylo něco, co pro mě to zůstalo navždycky charakteristikou těch časů. Jako v tom dobrým slova smyslu teda. A trubit na trumpety by se nám líbilo. To je tak divný, když to řeknu takhle. A tak to patřilo do té doby pro mě. Jo, tak to bylo, my jsme zkoušeli všecko možné, jako takový, to je jako dadaismus, že jo. No, ale bylo to něco, co v té době ohromně pasovalo. No nicméně, jak se díváte na ten vývoj dneska v Česku třeba, že jo, tak dneska taková kapela s takovým lafem, ona taky nemá tu šanci dobovou, ale máme kapely, ty jsou oblíbené, mají plno posluchačů.
Ale ten trend třeba i toho roku je jiný úplně. No teď jsem zase jako zaslech, že mladí poslouchají zpátky jako rockovou muziku. Jo. Ono to v těch, jako to tak bývá v modě ano, v těch cyklech, se to vrací, což je dobrý, ale blbý je to, že to je strašně rychlý všechno. Jo. Dneska ty kapely, aby vůbec jako o nich se jako trochu vědělo, tak na to potřebují čas a ten čas dneska nemají, protože ty mladí swipujou. A, to je pravda. A říká se, že hudba je dneska na úrovni pitlíku. Pardon, na... špatně swipujete, takhle. Jo, pardon, jo, děkuju. Jste swipoval po staru. Jo, po staru. Já jsem ještě listoval v knize. Musíte takhle. Jo, jo, jo. Takhle, za nás bylo takhle a teď je takhle. No, vy když máte tadyhle ten druhý projekt s multimediálníma těma, tam je ohromný pokrok teďko. Teď máte ty nový brejle od Apple, Vision Pro. Technologie jdou hodně dopředu, no. No, ale tam to... budete muset zapracovat trošku něco. To souhlasím, no. Ono to, co se... Ta technologie jde tak rychle, že my jsme vlastně během covidu investovali velký prachy do toho, aby jsme to jakoby zlepšili. Jo, jo. Jenom, že oni uběhli 2 roky a na konci covidu už jako to bylo zase starý, jo. Ale neměli jsme to komu ukázat za ty 2 roky. Jo, se nestihlo. Takže tak se zmodernizovalo. No to já výborně chápu, že to tempo začíná být hrůzostrašný. A teď se to zdá ještě urychlí právě těm malé hrátkama, jako je umělá inteligence a tak dále. Na jednu stranu je to dobrý, že ty technologie to posouvají kupředu, protože vám to umožňuje dělat jako nový vlastně tvary, jak na tom pódiu. Blbý je to s tím nahrazováním těch herců teda. Není, To je brutální. Ale mě to nevadí. Nevadí. A já jsem to už viděl. Já viděl třeba Černouška a on mluví úplně suverénně česky a je to synchronní a všechno. A má a proč by Černoušek nemohl mluvit česky? Ale mohl. No. Ale jako to jsou testy. No. Dobře. Jo, vy s tím jako nesouhlasíte, že by mluvil česky Černoušek? No ne, proč by nemohl jako? Teď dneska normálně. Ale strojově jako. Jo, takhle. Prostě cizinec, že mluví česky. No, prostě vzali postavu z anglického filmu amerického a ozvučili ho, že mluví jo. Ten dubbingový text, říká on sám, svým hlasem. A ještě udělali lip-sync česky. A je to i synchronní. Tešilin. Já vám to pak pošlu, až budete v kondici. Ne, já jsem to viděl, já jsem taky viděl tyhle věci. Taky jste to viděl. No, to je skvělý. No a tady jste mě kázal, jak lidi poznají toho pravýho. No ale teď tady mluvíte o Taylor Swift a ta není přece umělá inteligence. No, tak nakonec stejně to vyhraje pravý člověk. No Taylor Swift je a lidi jiný, rádi jo. Vidějí prostě z 2 kilometrů, že je pravá. Hele, kdybyste nám neskákal do řeči. Pardon. A to je pop music Taylor Swift, takový. My jsme tady rockeři, ale jsme tady bavíme čemu. No, ale ten dubbing to půjde, nebo to, co je audio, tam to půjde rychlejší než v té oblasti vizuální. To určitě. No, já bych vám ukázal, kdyby nám to tady fungovalo, ono to tady vyhořilo všechno dneska. Jak vám ukázal, jak vypadají ty AI partnerky. Dobře, ne, já jenom, pardon, já vím, já si říkám, jezevec, FIFA, AI, partnerky. No vy jste koukal. Já nemám přijet na návštěvu k vám někdy. Nevědě k tomu, že jste u nás byl už. To je pravda. No, no. Jsem ani nevěděl, co to tam máme za hada, no. Ve Vířivce jsem byl. No, to jsem nevěděl, vy jste byli. Tak on tam leze, kdo tam přijede. Ale dobrá. No, ne, tak to se tady projeví asi taky, ale on vždycky je způsob, jak s tím pracovat i tvořivě. Určitě. Já jsem to velkým příznivcem, protože vždycky si ty lidi najdou tu formu tak, aby to bylo stravitelné pro lidi. Jo. A jsem optimista. Jo. To znamená, že i kdyby tam tancovali roboti od Zemek, tak to furt jako musí vytvořit lidi. Zatím teda. Otázka, jak dlouho to ještě bude. Ale jako třeba ty možnosti, které jsou dneska v té vizuální, třeba v divadlech, že my Vivaldiáno hrajeme i v divadle Hibernia a tam jako to jde tak strašně dopředu, že je to zábavný. Je to zábavný, to je a myslím si, že i pro ty diváky, takže... Ano, protože divadlo bývalo takový chudej prostor, kde skoro nic nešlo. No a díky těm technologiím tam jde skoro cokoliv taky už.
A je to i dobrý, že jsou ty technologie celkem levný, že to, co je na Broadwayi, vy si můžete pořídit už i tady v Praze, takže... Kromě herců teda. Tam je drobný rozdíl. Tam jsou malinko... Ale v honorářích teda hlavně. V kvalitě ne. V kvalitě ne. Ale v honorářích, no. To je věc herecké asociace. No, na tom ještě zapracujeme. No, tam vám chybí pár milionů dolarů. No, ale na druhou stranu je pravda, že ono se to nedá odhadnout. To si tady tak klábosíme. Podívejte, kdo by řekl, že umělá inteligence nastoupí takhle. Ničeho nic a poměrně razantně, že jo. A nástroje, jsou nějaký nový nástroje? Jsou. Jo. Ono tak ty technologie vlastně tím, jak se ty procesory zrychlujou, a to, co dřív prostě nebylo možné na to hrát, protože to uměl udělat jenom někdo ve studiu, no. Tak dneska už v reálném čase jsou možné věci, které jako jsou úžasné. A co třeba je takový nový nástroj? No zaprvé se vyrábí jako různý druhy těch spouštěčů, jo? Protože dneska se to všechno spouští. Dřív to bylo jako klávesy, MIDI klávesy, ale dřív klávesy, který spouštěl nějaký sampler. Ano. A dneska, aby to bylo zároveň scénograficky zajímavý, tak se dělají jako různý věci. Kapela Muse je v tom hodně daleko, že mají takový různý kytary, který tady mají takový iPad a má to optosnímače místo strun. A to já bych si mohl hrát na to? To byste mohl, no. A mohl bych vypadat jako hudebník chvíli, ne? To jsou taky takové věci, no. Že to jenom vlastně mačkáte, ono už to prostě komponuje, no, hraje. No, no, a já budu dělat jen ty výrazy. Jo. No tak... Myslím, že dobrý herec dneska může dělat skvělýho muzikanta. No já jsem i dobrý muzikant, akorát nemám sluch. To ne... Ale já, když ten prožitek nasimuluju, tak to bude pro diváky i pro mě zážitek. A jsem o tom přesvědčen. Ale to vám moc děkuju, to pro mě bylo důležitý. Michal Dvořák!